Tak. Zdravím. Zdravím. A toto video nahrávám taky na přání. Posílám velký pozdrav pro Denis. Pro Denis Rebel. Ano. A přeju hodně zdraví, hodně štěstí, hodně lásky. A aby měl teda v životě dobře, celý život, ať se zažije jenom to hezký věci, ano. A posílám od Českého Krumlova moje veliký pozdrav. Měj se hezky, na shledanou, ahoj.